program našich seniorských besed prvního pololetí byl následující. V lednu to byl ples seniorů s bohatou tombolou a snad i slušnou úrovní. V únoru jsme pochovávali basu, v březnu jsme vzpomínali 40. výročí Františka Fanoše Mikuleckého a v dubnu jsme soutěžili o druhý ročník seniorského slavíka, kterého vyhrál 82letý hlucký rodák a přijel si to vyspívat až z Olomouce. Květen lásky čas a slavili jsme svátek Matky. A dnes v červnu je naše již v pořadí 35. seniorská beseda, vzpomínání na mladá školní léta a trochu malé hodnocení prvního pololetí tohoto roku, o čemž je psáno v Lidských novinách, které vyjdou tento týden. Já bych chtěl bez rozdílu a jmenování poděkovat všem, kteří tyto seniorské besedy organizovali, tvořili jejich programy, vystoupení pak skupiny, hudby a soubory realizovali. Vám, účastníkům besed, kteří jste na nich vytvářeli atmosféru pohody a odcházeli z nich s potěšením, že na příště se opět sejdeme ve zdraví, zaspíváme si a zaspomínáme, ale taky zatančíme, patří poblahopřát a společně si zapleskat. Prázdniny jsou tady, prázdniny, prázdniny, do každé dědiny, hurá! Slunce svítí, řeka volá, dneska už nám končí škola. Vyrazíme na prázdniny, teď z nás bude někdo jiný. Vyběhneme z lavice, těšíme se nejvíce, že už budou prázdniny, bude dělat blbiny. Ať je to tak, nebo tak, budeme si užívat. Jak jste si všimli a víte to už předem, dnešní seniorský večer jsme zasvětili konci školního roku a přípravám na prázdniny. Také naše seniorky se tužily, nelenily. Maňa Křiváková připravila a nacvičila s něma zajímavou scénku ze školky. Takže naše seniorky, vžijte se do toho, že jsou to, jak se to řekne, školačky nebo školničky? Školkařky, že tři školkařky, napověděli mě tady. A já je k nám teď přivolám veršíkem Slavka Smišovského, který napsal ke své skladbě jiční píseň. Za spolem hájem zavoní bílé květy jabloní, sluníčko se vrací zas, dozraje i žitný klas. Radost srdci veliká zazní z veršů básníka. A jiční píseň zavolá do všech koutů domova. Zas motyl volá do zahrad, aby děti šly si hrát. Skřivám z modrých partesů, střádá noty do lesů. Obyčejný bílý den podá růži lidem všem. To ráno malých zázraků dotýká se oblaků. A nyní zavolám ty naše malé školačky a vydávejte pozor, nic vám na ně neprozradím, abyste nedoplali tady a nerušili. Tak přeju vám všem pěkný poslech. Červnový podvečer všem, kteří jste dnes přišli na naši malou slavnost. Tak jako na všech stupních škol, tak i v naší dívčí mateřské škole ukončíme letošní školní rok závěrečnou zkouškou našich absolventek. Některé z nich už znáte z vystoupení, které se do podvědomí diváků dostalo jako červené sukenky. Přeji vám všem příjemnou zábavu
a našim děvčátkům šťastnou ruku při výběru otázek. Teď vám nejdříve ukážeme několik ukázek z naší každodenní práce. Tak děvčátka, položte si panenky, postavte se. A zase ukážeme. Pojďte ke mně, děvčátka. Brava.